Čau ves lidi a vítejte u nového videa z mojí série Sportsheads Tennis. Turnaj ve French Open jsem hrál za kamerou a dopadlo to hodně špatně. Prohrál jsem 2-0. A to znamená, že se poškrtím. No nic, přestaneme řešit kraviny a přejdeme na poslední turnaj Wimbledon. Takže můžeme zmáčknout play match a pustit se do zápasu. Čeká nás Rafael Nepal a jak už je to u mě známé, prohrávám 15-0. 30-15. Ou. Dobře, já. Jsem to udělal parádně a to by bylo neuvěřitelné, kdybych vyhrál první set. Ale teď je už 40-30 pro Nepála. Oh shit! Teď je na řadě, abych se uškrtil. No nic, jdu na hajzl. Takže jsem zpátky a můžeme pokračovat. Lépe bych řekl, můžeme prohrávat. No i když teď je to 15-0. 30-0. Oh! 40-0, dámy a pánové. A je to 1-1. Stejně jako na USA Open se mi podařilo vyrovnat. Dělej. 15-0. 30-0. To už je jasný. Kdo vyhraje? Ne. Ne. Ne! Oh shit! Ty vole. No. 40-30. Prostě musím postoupit dál. Musím. Takže dámy a pánové, jsem vyhrála. Vy se můžete těšit na další video z téhle série, který by měl být tak zhruba za týden. A já se s váma loučím a prozatím čus.